Sofinka pojede? Tak já si musím chvíli odpočnout. Jsem zmordovaná. Ano. Teď jsme na sluzaci. Byli jsme na koních. Zítra, když ty, musíš jim dát taky jabko z ruky. Ať zavolá matce na ty Trvalo jabka. nám to dneska ze zem, když jsme se osmělili půl hodiny. Nejdi. Ami. Bobby, nikdo mi neodepsal. Ne, to nečím, to je pravda. Běda ti. Proč? Co to bylo, Sofi? Pojď, musíme vylézt po žebříku. Pojď, skoč. Já mám jít taky jezdit. Já? Já tady tu kalhu, tak já nemůžu. Tak to tam vyzvedni aspoň. Pojď, broučku. A pojedeš. Počkej na mě nahoře, já vylezu. Čekej. Ježiš, to jsem tě teda chytla jsem ho. Ještě, že jsem tě tahla, to trochu si ťukla do hlavy. Ale dobrý.